Já dělám takovou anketku, jak, jestli teď před volbama, když mají všechny ty organizace takhle svoje stánky a tak, já bych to viděla do tváře, tak... Já špatně vidím na to vokovité. Jo, no, do mě dneska zase taky tyče vokovité. Ne, já mám šedý zakal. Vy máte, jo, aha, pardon. Tak a můžu se vás zeptat, jste tak nějak rozhodnutá, koho budete volit, nebo chcete chystat? Já tady jenom bydlím na ubytovně a tady lidi moc neznám. Jo, ale ty, myslím, do celostátních voleb, jestli jsou nějaký strany vám sympatičtější, nebo... Piráti. Piráti jsou vám sympatický? Ano, Piráti. Jestli, jo, tak můžu, jo, tak já se omlouvám, abych se zeptala teda vás. Moment. Takže vy se chystáte teda volit Piráty teďko, říkáte, jo? Ano. A můžu se zeptat, proč? Protože to je jediná strana, která ví opravdu, co chce. Aha, a co konkrétně třeba myslíte, který body se vám líbí, který body programu se vám líbí, nebo to, co dělají, se vám líbí? Tak vemte si, co slibil Babiš, nedodržel to. Samý klamstvo. Například. Prosím? Co například slíbil a nedodržel? Tak, například, co slibil, že Česká republika poprvé, jak vyskytnul ten koronavirus. Pamatujete si poprvé, jak to vyskytnul, co řekl? Že Česká republika je na všechno připravená. A ve finále, tam jezdili do Číny nakupovat. Za draho. A ještě úplně vše zbytečně, když to vemete. Mm-hmm. Jo? Tak všem on lidem pomohl? V ničem. Jenom pomohl, víte jak, aby lidi šli do krize. Mm-hmm. Aby některý lidi byli venku. Všem on pomohl? V ničem. A co vidíte teď teda u Pirátů? Myslíte, že nás z krize vyvedou? Nic vůbec nevidím. Já jsem to myslela jako trošku jinak. Jako, jo. Co se pánovi líbí? Myslíte si, že mají nějakou vizi, že nás z krize vyvedou? To jsou mladí lidé a vědí, co chtějí. A tady ten, jak on se jmenuje, ten Bartoš, předseda Bartoš, no, na něm je vidět, že takový rozumný, tady tu, ví, co chce. On taky se postavil proti panu Babišovi a to se mi líbilo, že se mu postavil a řekl, jak se věci mají. Jinak tady to, bavíte sama, samý klamstvo. To, co řekne zdravotník, to stojí za to. Ale přitom si vemte, oni dávali všem zákaz a oni sami si chodili po restauraci, po hospodech, když byl lockdown. Mm-hmm. A ta pak, kde je ta Česká republika? Rozumíte mi? Mm-hmm. Že když to vemete, když budou volby, já jdu volit stranu pana Bartoše, protože to je mladý kluk a ví, co chce. A ještě řekl lidem, že který mají důchody, takže budou živit děti. Jaký děti budou živit? Na co berou? Já vím, já rozumím, já si hlavu nedám nikomu. No a proč to říkal ten Pirát, že budou živit děti a důchody jako to, co on mi dal důchod, nebo co, že tak jede a blbě mluví, tak ať nemluví tak. Takže vy asi Piráty nechystáte se volit? Ne, já nepůjdu volit vůbec nikoho. Já mám konkrétní otázku, koho vy budete volit? No, já v podstatě jsem si vybírala asi nakonec Trikolóru. Prosím? Asi Trikolóru, ale ještě mám otázničky. A mohu vědět, co oni jsou zač? Trikolóra, svobodní soukromníci. Oni jsou proti přijetí eura, vystoupení z Evropské unie, pro nastartování ekonomiky, protože přijetí eura znamená zdražování a podobně. No jasný, no. A Česká republika jako mají do eura, jo? Mm-hmm. Ale tak já jsem prostě, já to mám, protože já jsem vlastně jako konzervativně pravicový volič, který ho už prostě neoslovuje ODS, takhle bych to řekla. Jo, tak takže já to mám prostě takhle založený, já je beru jako takovou lepší
část ODSky, která se asi pravděpodobně nedostane do sněmovny, ale mám z nich dobrý pocit. Podepsala jsem jim petici za zachování koruny, aby se nepřijalo euro. No jo, to. A tak nějak, ale to je můj statement. Ale klidně se mnou pohádejte, klidně řekněte. Ne. Tady v tom máte pravdu. Tady, když bude euro, Česká republika jde do záhub a dopadneme tady jako Slováci. Co říkají, co máte za informace od Slováku? To mi často takhle na to argumentují lidi s tím eurem. Když Slováci byli s náma spojeni, žilo se jim dobře. A teď, co Mečar rozdělil, tak Slováci, když sem jezdí kluci a na práci nebo takhle a bavíme se, a když mi to vyprávějí, nebo se podívejte na YouTube, na dnešní dobu, jak tam žijou, to ještě za Karla IV. Tak nežili. V těch chatrči. Oni chodí do práce, nebo já nevím, oni tam rodinný přídavky, nebo tady to oni dostávají 100 euro, 120 euro a z toho nájem, kde je jídlo, kde je tady to. Já se ani nedivím, že ty děti třeba nechodí do školy nebo tak. A tady, když bude euro, tak my dopadneme tak jak Slováci. Takže vy taky vlastně byste nechtěl asi euro? Ne, vůbec. A to ani tady, když jsou tady, že já jsem čekala trošku, že v příhraničí budou lidi trošku víc pro euro, protože jsou tady Německo, takže... Ne. Já nejsem pro euro. Tady, když bude euro, tak Česká republika tak dopadne jako Slovensko. A který člověk to má tady, tak každý řekne, jo, on má pravdu. Že euro, já s eurom nesouhlasím. Jo, to je dobrý, třeba jdeme tomu, že tamhle třeba někde jede na zájezd dobrý euro tady to. Ale my Češi, jsme Češi, máme mít svoji korunu. Ne, aby jsme někomu podlehli. My máme mít svoje. A ne, aby jsme někomu vlezli s prominutím do prdele. A jak vnímáte třeba na to, že jsme v Evropské unii, myslíte, tak tady v tom příhraničí je to trošku specifický, že teda se pomáhá, nebo je to dobře, nebo špatně, něco, jak to vidíte? Tak dnes vám řeknu. Potřebovala Česká republika někoho? Ne. Proč ty konze sebe dělají Šaškové? Proč ty konze sebe dělají, že tam naslibujou a přitom Česká republika klesá? Takže myslíte, jak třeba vidíte dotace, které z Evropské unie dostáváme? Anglie proč odstoupila z Unie? Proč? Protože všechny dotovala a pak měla a taky by měla zhruba příští rok řešit přijetí eura, což nechtěli. A tu spoustu dalších, jako to bezpečnost. Ale proč? Protože tady ta královna Alžběta, ona to má tady, i když je stará. Mají to tady, ty Angličani. No ale ona jako nemohla v tom rozhodovat, ale... No dobře, tak si vemte, proč my musíme být nějaký v Unii? Anebo, že tamhle někde, jako Iránu nebo kde to bylo, a Češi se tam spou. Proč? Tady to za komunistů nebylo. Ty mise myslíte teďko? Afganistán. Plus jasně Irán, jasně. V tom Iránu, Afganistánu. Proč se tam spou Češi? Spali se tam předtím? Necpali. Ne, až postupu do NATO, no. Ale dobře, NATO, no. Ale k čemu? K čemu? Až něčemu opravdu dojde, pak do Čechům pomůže. Jako já tady to neuznávám. Televizí, to ještě bude válka. Spadlo vám to. Já mám brejle, no, ale nevíš, že zí oko, no, takže nosím brejle. Je to pravda, bude tady taky válčice jako ty chudáci, ohrada a tohle děti. Unie nějaký tady to, že do NATO tady to, předtím jsme to nepotřebovali. A jak si lidi žili? A co myslíte teď ty uprchlíci, no teda v Česku to není zase tak velká otázka, ale myslíte si, že byste měli přijmout nějaký větší, víc uprchlíků? My něco málo přijímáme, ale... Dobře. Jak se říká, jsou to taky lidé, ne zvířata. Jak se říká a píše se v Biblii, každý má dostat tu šanci. Jo? Neříkám, aby třeba vzali sem celý stát. Jo?
ale když už ze sebe dělají, že oni chtějí pomáhat, tak ať pomůžu. Když už tamhle mluví, my chceme, co chtějí, tak ať to dokážou. Kdo to říká? Jako politici nebo... Politici. Jako český nebo nejen? Všichni. Já mluvím o českých politikách. Dobrá. Babiš proč je nechce? Babiš je pro. Pro uprchlíky nebo pro? Ano. No, nejdřív byl pro a pak ne, pak řekl, že je proti. Já jsem se z toho vyvodila, jakože... Ale to dělá schválně, protože se blíží volby. Ano, to jsem chtěla říct. Tak. To dělá schválně už tady to, že už najednou dává, jak se říká, sladký lízátko. Jo. Aby na každého na to nalákal. To je to měnění názoru, co se u něj říkal, že se vám nelíbí. Taky, mimo jiné. Rozumím, jo. To je právě ono, blíží se volby, tak už nedává kyselý lízátko, ale sladký. Takže myslíte, že po volbách, pokud vyhrajou, tak se bude zase kyselý. Když někdo vyhrajou zase oni ty volby, tak zase Česká republika bude to, co zase bylo s proměnky ve Sraškách. Jako já tady to neuznávám. Nějaký donát, nějaká unie, nějaký euro, k čemu nám? My jsme si vždycky vyžili a nebylo takon drahý, jak teďkon. Když si to vemete, logicky, nebylo to tak takon drahý. Nebo jak oni říkají tady ten koronavirus, to je všechno blav, to je všechno nesmysl, to je obyčejná křipka. Dobrý, každý dostane tu křipku. To je obyčejná křipka. Jak oni dělají, že nějaké roušky. Když si vemete, Čína je komunistický stát. My jsme jaký? No, demokracie. Tak. Co Babiš má jít kupovat od těch roušky? Přitom tam to vzniklo, jak mluvili. Oni se neuvědomili, že třeba může to být v rouškách. Bylo to takový zvláštní, ano, zrovna. Aha, vidíte to. Nebo jak ty lidi umírali, jak prohlásili všechno elektronicky. Všechno elektronicky. Když ti lidi umřeli, proč nevydali rodinám, aby je v klidu pohřbili? Kde jsou ty rakve? Jenom prázdné rakve odváželi. Kde jsou ty lidi? No vidíte to. Nemáte taky slov. Nevím. No vidíte hodně, to. Myslím, že hodně se v Česku se hodně jako pálí, že se v urnách, že se spopelňuje. Dobře, ale proč tam nebyly ta rodina? Já, no jasně, aby se nenakazili, protože oni jim většinou řekli, že můžou, ale pak musí jít na 10 dnů do izolace, nemůžou jít ani na pohřeb. Dobrý, tak když budou někoho pálit a udělají nějaký sklo nebo něco takového, tak přes sklo já vás nakazím, což je to nesmysl. A nebo přes sklo, proč to neukázali toho dotyčného, jak leží v rakvi? Proč to neudělali? Nahlapali jako psi ty lidi s týma traktorem. Nebo tady, jak se jmenuju, to očkování, jak takhle udělali, tak oni ani na to ani nejsou připravení a oni jdou očkovat lidi. Už kolik lidí na to umřelo, kolik dětí na to umřelo? Myslíte připravený ve smyslu, že ještě ta vakcína běží ve zkušební fázi, se dá říct, jo? Takhle to myslíte? Ano. Že není úplně... Tak vem, jestli taková vakcína se dělá minimálně takových 5-10 let. Ano. A oni během jednoho roku... To, že to nesmysl. Já nejdu počkovat se. Já takhle, když mám umřít, tak ať umřu. Bez injekcí. Ale očkovat v životě ne. Vy se taky nenechte. Já ne, já nejsem očkovaný, já ani nejdu. Kolik lidí se neočkovalo a umřelo? Jak oni říkají, že ten šarš, nebo jak se jmenuje ta vakcína, no, že... No. Tak proč to kupovali a na to lidi umírali? Tak jak oni tu vakcínu zkoumali? A nebo oni ukazují, že do sebe pouští tu vakcínu. Aby jsem chtěl vidět Babiše, aby on do sebe pustil vakcínu, přitom obyčejnou vodu do sebe pouštěli. Opraštěný na hlavách. Ne? Úplně. A nebo Zeman. Co to je za prezidenta? To je prosmích. Minulé parlamentě,
Jak ta ochranka k němu skočila, proč? Protože se celý zachcel. Ostuda národu. Co se? Ostuda národu. Pokcal. Ne? No jo, ze strachu, stresu, teď je taky starý. Nebo pamatujte si, jak šel dolů po schodech? Proč? Protože byl ožralý. Takže byste i doufáte, že budeme mít brzo jinýho prezidenta, až budou volby. Máte nějaký favorit, nebo měl jste nějaký favorit? Já bych dal zpátky Klauzy. Václava Klauzy. Byste dal zpátky? Ano. Už nemám. A můžu se zeptat, co vás tak oslovuje teďko na Václavu Klauzovi? To byl, kdo byl nejlepší prezident, to byl Havel a Václav Klaus. To je zajímavý. Často totiž lidé buď mají rádi Klauze nebo Havla, to jsem ještě neslyšela, že by někdo to takhle zhodnotil. Můžu vidět, co se vám líbilo na Havlovi a co na Klauzovi? Byl hodný. Havel byl hodný. Ale tady o to nejde, že dal amnestii. O tu amnestii nejde. Ale dělal vše pro nás. Uh-huh. Jak jeho žena, paní Olga Havlova. Olga, ano. To sami. Byli srdeční lidé, oni si nezasloužili tady to. A pan Klaus to sami. On byl taky dobrý prezident. Já bych dřív volil jeho než nějakého Zemana. A ten udělal zase co dobrýho vlastně Klaus z vašeho úhlu pohledu, nebo co se vám na něm nejvíc líbilo? Ne? Tak za Klause se dobře žilo, nebylo tak drahý, když to vemete. Jo. On třeba řekl, jistě a pomalu se budeme utahovat u pásky. Jo? Jestli si pamatujete. No, já jsem byla dítě, ale trošku si to pamatuju, že na to všichni se těšili, no, pak nadávali. Ale dobře, oni nadávali, ale žilo se líp. Jasně. No, nebyla rozvracena tak republika, jak teďkon. Při Zemanovi, Babišovi. Takže teď, jak se třeba vyjadřuje i ohledně koronaviru Václav Klaus, tak se vám asi taky líbí, předpokládám, že jo? Ano, ano. Máte pocit, jako, že bojuje za lidi? Ano. Zase? I když není prezident? Já vím 100%. A jako poprvé, když nastoupil, jo, a promluvil, a to, co mluvil a slíbil, vždy dodržel. Tak se mějte, paní. Tak jo, a můžu se ještě zeptat, vy byste taky chtěla Klauze, jako Václava? No, já vím, já bych ho chtěla, ale on nebude prezidentem. Proč myslíte, že nebude? No, good. Já věřím tomu, že on bude kandidovat. Tak mu řekněte, že chceme ho za prezidenta. Tak jo, já myslím, že bude rád. On je teda sice starší, ale vypadá to, že ještě má energie dost, no. On má ještě energie. Já věřím tomu, že bude kandidovat. Tak jo, tak děkuju moc, to byl hodně zajímavý rozhovor. No jo.